Mladí lidé se často říkají, že to nefunguje. Řeknou, moje farnost nefunguje, nebo všecko je špatně, nebo mohlo by to být lepší. Ale jak to změnit? No, nejlepší je stát se právě animátorem, projít si kurzem a zjistit, co dělat jinak, zapojit se a začít fungovat. Ten kurz je vlastně na 2 roky, obsahuje 10 víkendových setkání, takže první víkendy jsou zaměřený na mě. S čím jsem dobrý, jaký jsem, abych zjistil své silné stránky. Pak teprve pracujeme s tím, že se učíme třeba nějaký teorie her, jak komunikovat, jak se bavit s ostatními, jak třeba předat dětskám nějakou informaci. A tak je tam katechismus a jakoby základy Bible, protože animátoři vlastně fungují ve farnostech tak, aby v těchto věcech si byli jistí. Time management a spousta dalšího.